Vy tady ležíte, jako kdybyste nikdy neleželi. Normálně, že oh no. Pojďme si tě dát na špís. Počkej, on to má limit, ale. Počkej, já to radši nebudu využít. Nevím, si to teď všimnu. OK, hej, pojďme získat tohle. Mám taky nějaký ten mám tady taky nějaký lifestyle. Já potřebuji jít k Esmeraldě. Co kdybychom zkusili zabít alfu? Jsme ještě neudělali. Bell Trader, OK. Dej mi ten replív. OK. To je alfa? Ne. Ale to je taky rybník tohle. Nebo ne? Tak what the fuck, tak co je podle vás rybník? Rybník. Banda G. Hodí se. A podle mě mi přijde, OK, Eiffel Ammo se hodí. Já potřebuji nějaký lososy nachytat stejně. OK, vezmeme si tady Marcela. A i tuhle tu píčo. Ale já miluji dýně. Ty vado, to bylo těsný. Machcelej, pojď. Jak to, že jsem nemohl trefit? Díky za candies. To podle mě bude šťastný lektiver. Jaj, tak to je jednoduchý tohle. A my tady vlastně máme miliardu steaků. Lulo, my tady máme tlapičku. Jeden mochsel. Další tlapička, hezky. Nevím, můžu dělat opečený. A máme vlka. Jak ho pojmenujeme? Hej, tentokrát nějaký jinak. Hej, pojmenujeme mu třeba... Vlkova zrada. Takže vlkova zrado, pojď tak bílej. Já potřebujeme vlastně nějaký ten iron. Počkej, já vlastně mám, ne? Já nevím. Jo, mám, a já zapomněl. Je, už tady máme tyhle ty... To je to stejný, ty vole?
pojmenujeme ho třeba Zajíček Roman. Au, ty kurva, kámo zhubel, ale. A nám už hodně dochází oheň. Mohl bych zkusit někam proskamovat, abych našel armor, tak to ne. Díky. Za to tě nakrmím. Já tě ho healuju, to je dobrý. Dneska jsme měli dát ten 20. den. A taky, že jo. Lol. A co to poslední taky dřevo? Dáme na to. Ať to... No, už teď jsme hodně posunuli ohníček. Můžu tajmnout dalšího vlaka, ty vado, to by bylo dobrý. Pojďme se tam podívat, co tady je. Aha. A co jako tohle? Nějaký bordel. To je ta esmoška. Aha. Vrr. Tak počkáme na noc. Pojďme být chvíli vegetariáni. Jo, jsem dělal to, ne, jo. Děkuji. Jsem dělal, nevím kam picnout. Co tady? Jo. Jo, já to tady vidím. A už je night. Kušista. Tak ne no. Mrtvej a já asi taky. No, náboje už. Já. Ty. Ne. Vlkova zrada umřela. Já mám to moc líto. Fakt. Kámo, what the fuck? Guys, a teď... Kámo, tebe vážně buguje ten náhrdelník, sundej si ho. Jaká čkrtí. Já bych měl tady mezi tím najít nějaký náboje. A my musíme získat novýho vlka. To je moc. Mohli bychom mít nějaký baráčky. A to taky uděláme. Aby jsme získali nějaký ty candy. Jo, já mám vlastně hodně času ještě.
Ale já to tady sem dám. Kultista i s nic netušit. Tady jsem ještě nebyl na žádném tady tom stromu. Třeba tady něco bude dobrýho. Jo, čista. Nice, jo, kámo, teď jsem ještě víc silnej. Ok, už pojďme k tomu. A pak musíme zdrhat jak o život. Protože to je brutálně daleko. Jak můžu vidět, kde jsme? Pojď rychle, už to chci mít za sebou. Já nevím, co udělala. Ona mě zpomalila. Ne, vlku. Už mám normální speed. Jdeme. Oh. Nikde není kozel. Jdi, amore. Mám nějaký hlad. Já nevím, co bych si mohl udělat. Jsem se zběl z toho tu esenci. Nebo co to bylo? Jak se to jmenuje? Moonflower Bulb. Ty vado. Ale to jsou nějaký zelený lektvárky. Už máme 100 bonbonů. Jaký vodník? Já bych se rád kopl nějakou B. Protože oni ty dny utíkají po dvou, že? Tak teď bych si, tak zašel bych pro 5 toho, těch 5. A ještě, kam já bych potřeboval náboje do revolveru. A my vlastně můžeme počítat ten bouncing. A to má těch 67, počkej, 67? 67! Jo, jedna, tady to byla. Jo. Nice Spell Trader, to není špatný znamení. Jdeme udělat nějakou regular bet. Naboj do revolveru. To je dobrý. A to si přebijem, ale já nevím, kolik to bylo. Tady jsem nebyl, ne? Nebo byl? Byl. Tady jsou další náboje. Já počkej, potřebuji vlastně to želiezo. Nice bandáž, ty se hodí.
Ty vole, jsem spal přímo do něho. No jasně, já tam vidím ty stany. A počkat, co to moje oči vidí? Někdo kempová, jdi do prdele. A vdost. Tebe si tady stopnu. O, nemáme minutu. Musíme k ohni. Další benzín. Se zahrát na pí. To bych se chtěl vydat, ale mohli bychom. Mám 3 paliva. OK, to dává hodně, to nemůžem dávat. To jsou já. A teď stačí přežít tu noc. A máme 20. den. Let's go. Přežijeme ještě další. Achievement. To je skvělý. Hej, tudy. A tohle toto nebude, to už jsem vyfajtil. Hleda, že to bude za tou zdí. Tak to dítě asi neuděláme. Zastavil se nám čas. Takže to ohně se chceš upálit. Pojďme vrnout, jak je to obrka. Už je kolik mám vlastně od ohně. Jo, já mám vlastně dost. Zase tady ta. Tentokrát to štěpik. Kušista. Ty vole, on minul. Ne, to ne. Au. Zmr. Ne. Minul. Jich chcípnul, teď dobej. A díky, měl si u sebe náboje. Teď jak ještě rozplést odsud. Jak je oddělit od sebe hlavně. Oni to podlezli, oni jsou tak malí. Kam vyjel? Pojďme ke stromu.
Au, ty uběhli. Halo, že jsem dal hit and run, ale mi asi stejně nic neuběhl. To bude dobrý poušet, ne, já to zkoušet nebudu, ale... Ten má hodně málo. Hej, já ho dám tím letím. Takže kultista eliminate by vzduch. Kámo, fakt jedno hápko. Lol.